jistě to všichni znáte. Procházíte se tak vesele po lese, Dragunova v ruce, potom zalehnout do měkoučké trávy a porozhlédnout se dalekohledem do krásné krajiny. Hej, tady se to ale špatně leží. Zkusím to trošku vedle. Nastavit si hledáček na pár známých z nepřátelské armády. Samozřejmě přesně, aby byla sranda. A pal! A zbývá jenom čekat, až si nás všimnou. Au! Dobrá tedy, je tu jistá mizivá možnost, že to opravdu neznáte. Ale pokud by se vám to alespoň trošičku líbilo a chtěli byste si to tak nějak bezpečně vyzkoušet sami, český vývojářský tým Bohemia Interactive vám k tomu ve svém novém vojenském simulátoru Arma 2 dává výjimečnou možnost. Co je tedy ten válečný simulátor? Je to hra, která se snaží napodobit opravdové armádní prostředí se vším všudy. Reálné zbraně, reálná vozidla, reálné míření a také samozřejmě reálné umírání. V roli speciálně vycvičených jednotek z elitního týmu Názor se pouštíte do fiktivního válečného kontaktu v postkomunistické zemi Černarus. Všude samozřejmě s detailním příběhem. Tímto se Arma 2 totiž rozlišuje od svých předchůdců. Poprvé tady dostáváte možnost komunikovat s civilisty, kteří mimochodem mluví česky, a vůbec se do celé příběhové stránky tak nějak lépe vžít. V celé hře tedy máte možnost ovládat nespočet známých strojů, včetně letadel i tanků, nosit nespočet typů zbraní a nebo se procházet po gigantické herní ploše, vytvořené podle reálných prostředí. To vše samozřejmě zabalené do perfektního grafického kabátku, který působí i více než fotorealisticky. Dočkáte se také kompletního dabingu a vynikajícího editoru. Jak to tedy shrnout? Asi vám došlo, že hra si nebere servítky a arkádové pojetí čekat nemůžeme. Není to tedy zrovna Gamesa pro všechny, nicméně pro fanoušky žánru se jedná i přes nezměrné hardwareové nároky o perfektně propracovanou hru.